Takže ahoj lidi, já vás vítám u již 10. let's play na hru Skyragon Simulator 2012. Takže už jsme tu. A co když vám řeknu, že překvapení už jste viděli? Víte co, já vás nebudu napínat a pustím vám to ještě jednou. Kteří už určitě museli uhodnout, je to nové intro. Máme intro. Takže dneska vlastně potřebujeme urolbovat. Urolbovat tu sjezdovku 5. Tak blbě otočilo tady. Co bych to mohl zacouvat, ale to by nebylo tak reálné. Reálně by dělali ještě stopy ty pásy. O čem bych měl mluvit, tak asi vám řeknu něco o intru. To prostě bylo vytvořeno už na začátku minulého měsíce.
až teď jsem ho zveřejnil. Kurník. Tak kde je? No, aha, on je tady, ale jsem na něho byl vynajel. Ty, kde se sněžíte? Na nic teďka. Upravovat ty sjezdovky. Přeháňka. Kdybyste neviděli, podle čeho to poznáte, tak poznáte ho to podle toho. Co to může říkat? Prostě tam, jak vám to ukazuje čas, vpravo nahoře, v rohu, tam a jak máte zrychlený čas moc, tak ten vám popíše počasí, protože tam jenom prostě zamračeno, jenom slunko za mrákem, tak je to jenom přeháňka, vždycky. Thank you.
jakože jsou tu ještě takové jakože flíčky neupravené, jakože zdřené, ale zasněžovat to nebudu, když už tady zase sněží a máme zrychlený čas ještě k tomu. Takže dáme si misi, je to nehoda na sudovce 8. Sorry, jsem si dal mikrofon nahoru. Bude ho vám teď, aby... To je hodně špatný čas, ale... Mě se zase jenom přehání, ale tak jak dlouho vždycky... To je přehrán, co sněží, to by už bylo dávno nasněženo. Pravdě asi. Aha. Tady uplatníme zkušenosti s Eurotruck Simulátorem. Najdu to tam takhle, bude to jednodušší. Trošku dál. Ale my máme radši záchranné mise, tak se to dáme tady. Blížek s záchranným saním. A vystoupíme už. Cože? Teď to mám teprve chvilku. Jo, aha, já mám ten rychlej čas. No to je teda hnusné. To musíme upravit. No kde máme rolbu? Nahoře. Tady to je co, já si tam reálný čas, abych to vůbec stihla a urobovat a... Myslím, že urobujeme tuhle sestovku a už bude pro tento díl konec.
světla. Blikač. Adam. Nevím, jestli vylekaři takhle v 11:30 v noci jakože rozbujou, jo, ale my to tak prostě děláme. Sorry, že o toho nemluvím, ale já fakt nevím, o čem mám mluvit. Konec. Jak tam jsme v tom? Jo, to bude jednoduše věc toho. Nejhorším to s drbem a to zase, tak to jde zase žít vždycky, že jo. Tak to jsem si držel opravdu hnusně, ne? Já jsem to nezvedl. Kurník. Aby šlo ještě opravdu, kdybych to nezvedl. Thank you.
s tím. Už zase. Jsme to překlikávám dneska moc často. Já už vím, proč jsem to předtím nesvedl, jsem to neměl překliknout na Chromem. Vždycky se o to zaháčím, už mě to štve. Takže to už bude pro dnešek asi konec. Když asi to bude nějaký krátší díl, protože to nepřipadá nějak dlouhé, ale už se mi nechce načínat nic dalšího. Takže, pokud se vám moje video líbilo, dejte určitě like. Pokud chcete být informováni o dalších videích, dejte odběr. A já se s váma pro tento díl loučím.